Takže zdarec lidi, vítám vás u dalšího videa, jsem to zase Fixaloček a jsem to společně s mým kámošem. A je to Rastamuš. Čau, jest lidi. A dneska jsme se rozhodli, že natočíme vlastně všechny videa. Teďka to je vlastně všechny videa, všechny minihry, co tady máme. A Rastamuš nám řekne, jakou vynecháme a z důvodu proč. Asi ta Drive My Thing, což je vlastně, že jeden kreslí to, co mu napsali, jenže my dva moc neumíme anglicky, takže my bychom v tom trolili a taky nás to moc nebaví. Určitě ne mě, takže kvůli tomu. Že jo? Hej. No, mě by to jako bavilo tak ze srandy kreslit, ale... ale jako kvůli ty angličtině, no. A za druhý, oni tady nejsou moc tolerantní, když se děláš srandičky, tak pak je to... No, takže začneme někde úplně random. Mně se rozdělí, jak lidi dáme enderperdle. Ach jo, bye bye světe, bye bye. Když tak pro ty, co neví, tak vám také ukážu. Když zmáčnete tady s tou dohou, takhle máte zvířátka, já takhle si vyvolám tady tu. A potom teda ukážu, já už mám málo, asi dneska hodně plejtval. 50, 86 enderperlů, ty se jinak uvolat. Je to za 500 coins, 50. Nemáš pořád na mýho villagera malýho. Mně se líbí ta kravička. Hele, jako tak, dobrý, tak jsi mě naštvala, jsem moje prasátko a jdeme. Jdeme, jdeme prasátko. Počkej, ještě nebo tak. Ovečku. Tak. Trapáku tu mám taky, ale nemáš takhle. A ty nemáš tohle. A jo, a ty nemáš tady to. Jdeme fajtit. Já myslím, že vlk by na slepici vyhrál. Jdem. Ne, moje čipy nemůžu. A začneme, já si stopnu do prostřed. Tak úplně do prostřed, si nevím, jestli mi to povede. Tak jo, povede. A budu se točit. A potom a kliknu ender, dám si na myši rychlost větší. A kam hodím enderperlu, tak potom tu začneme od jedné strany, se potom rozhodneme. Jo, bez vám like, tak ještě jednou. Jo, jdeme tomu, že jsem to hodil prostě na tady tu stranu. Na tamto, takže začneme odsud. A první máme hru, kterou ani jeden z vás nemá rád. Yoshi Quest, no, to je taková. A tam nikdo není, takže bohužel. A jakože tam nikdo není ani jeden, nech toho. Tam není ani jeden člověk, takže i kdybychom chtěli čekat tak dlouho, chcem, to se stejně nenaplní, takže bohužel musíme vynechat. A já, abych vám to vysvětlil, tak no. To je vlastně něco jako had, pokud znáte tu hru. No, had. Něco, no prostě no, takový, akorát, jo. Akorát, že s ovcema, no. Další je tady. Mikrobattle. To vůbec nemusím. Já jsem to už tady dlouho na tom nehrál, takže uvidíme. Jaký si dáš kit? Tady já jdu na Archera. Já jdu asi na... Jo, to vím, co je, taky na Archera. Ty bys měl jít na Fightera, protože ty umíš s mečem. Já vím, musím ale... Musím si vzít ten, jo, tým. Nějaký. Zelený. Ty. Pojď. Ty jsi červený, jaký jsem já? Počkej. Jakou mám barvu, Niku? Zelenou, ty se máš. Tak počkej, tak já jdu červený. Už jsem u červený? Ne, už jsem zelený. Ty vado! Nevadí, tak jdem proti sobě, to není zase takový problém. Jo, jsem green. Ne. Já jsem green. Ale já jsem červený. Tak to jsme vytrolili, takže zahrajeme si to ještě jednou. Teď to je celkem rychlá i hra, takže v pohodě. Mně stejně toho ani moc nejde. No, mně nejde nic. Oni za chvilku bude večeře a bude slanina. Pardon, já prostě mám rád slaninu. Má rád slaninu. Nemůžete mi to odepřít. On má rád slaninu. Slyšíte to, má rád slaninu. Chápete to? Prasátka. Má rád prase. Se řekne mýmu prasátku. Ty modrý. Jo, vlastně ty máš prase. No, to je jako, že... nemám prase, nebo... Mám prase. Já nevím, jestli mám koupený prase, nebo na toho jsem zapomněl. Tak, už mám šíp. Ty modrý tam zakempený. Jo, mě schodil, ty parchante. Já to moc dobře viděl. Jo, a když takhle jde o to, tak se zabijí týmy a ono se to rozpadá.
Jak vidíte, je to nepříjemný. A já jsem jediný červený už. Tady to vidíte tady, v rohu. Žádný takový, já mám LHP, mě dvakrát střelili. Tak ne, jsem vyfailil. To nevadí. Taky, nevadí, jdem lobičko. Takže... Jo, vlastně, my jsme v party. Na 15. Ale takže lidi, nebo ne, vlastně nebudeme to střihnout. Budeme, my to střihneme a až budeme ve hře, tak zase přijdem, takže střih. Kolik? 13, 15. 15? Já jsem ve 13, ale jdu na 15. Tak jo, díky. Co? Takže jdeme... Cože? Můžeš no, ale nemluv takhle. Jo, jdem... Takže další je... Ne, počkej, sheet quest, to je to braní, tohle to je ten snake. No? Já na to nemůžu kliknout. Mě to ovečku nejde kliknout. No, taky ne. Přijít takovým portálem. A tam někdo zase nebude asi. Jo, zkus to. Zkusíme to. Nejde. No, to je no. Ona asi není v provozu. Není, jsme tu zpět, tady další minihra nejde. Takže jsme zahrali, takže jsme se dohodli, že si místo nic zahrajeme tady tu. A aby jsme vám řekli, tak se omlouvám, ale ten She Quest je něco jiného než ten Snake. Ten Snake je trošku, to je právě ten had, jak jsem říkal. Hele, takže pojď do týmu. Já jsem... Červený jsi, takže já jdu k červeným taky. Ty jsi zelený. Ne, buď u zelených, buď. Klik si na ty červený, nebo ne? Buď u zelených, na zelený klikej. Na zelený. Jo, ne, já jsem červený. Tak neklikej na zelený, Co je? Jsi to buglo? Lak? Jo, asi jo. Samomluváme, ale to není... To není naše vina, to je... serveru. Pojď zkusit jít hub. Ne. A? Už? Ne, on padl ten. Padl, tak se odpojíme, teďka to střihnem. Ano. Hele, ale víš co pak je? Pak máme detak, to je s tím bytem. To hodilo na spomit, co? A pak je super paintball a moje brokovka. Tak jsme tu zpět, jsme na, nebo aspoň já jsem na lobby 14. Jak jako myslíš, na mikrobetu? Ne, na normálním. Dobře. Tam. Pozvu ho do party, když tak nás zeptáte jméno. A teda, abych vám to ještě dořekl, tak ten Snake je prostě normální jak Snake, ale ten Evolution, ten She Quest. Hele, tam už jsou lidi, tak pojď. V tom She Questu. Pojď party, potvrd party. V tom She Questu. Takže tam jdem. Ano, abyste to viděli, to je teď něco se, jiného. Teď se omlouváme za problémy, ale to byl server, ne náš. A pojď do týmu. Ty nejsi žádnej tým ještě, že ne? Nevím, já budu asi normálně... Modrej, jsi modrej, tak na nic neklikej. Já půjdu taky k modrej, se zkusit, na nic neklikej, jo? Já jsem blue, no. Jo, fakt jsem blue. Jo, a já, jaký jinak mám já? Pořád červený. A, to prčí si. Počkej. Jo, ne! No, jenomže mě to hodilo, že jo, ty když se odpojíš, já jsem red. Jsi jo, red. Yes. Ty když se odpojíš, tak mě to tam portneš, protože se uvolní místo. To nesmíš takhle. Tak jo, takže, abyste viděli, co to je, tak vlastně vevnitř se spawne, Braňte mě, já mám dvě ovečky. Dobrý. Yes. Pojď, dobře ty. A teďka, takhle vlastně krademe ovečky, oni nám je můžou krát. A my je takhle ze středu, ale můžeme i nepřátelům a musíme je chránit. Oni normálně můžou přijít a vzít je. Když umřete, tak se za chvilku respawnete. Hele, zelený beru ovečku, pojď na zelený. On má kit s mečem, to je hnusný. Se mi nelíbí vůbec. Ten stojí hrozně moc. 2000, ne? Ne, 2000 to je ten s tím lukem. 4000 stojí ten s mečem. Mně přijde ten s mečem lepší, tyjo. Je, no, ten je nejlepší. Teda ten s tím lukem mě přijde lepší, jsem se přijde. Já se ho jako můžu koupit potom. Já mám 2000. Umři, nesmí tam dovíct ovečku, tak. Já mám ovečku, už ne. Takhle ty se prostě takhle bojují o jednu ovečku a nikdo ji nedostane, protože to ničí ní bojujou. Hej, pojď mě chránit. Tak už ne. A já ji ukradnu.
tuhle hru už jsem nehrál tak 20 let. Ne, zase ne, ale nehrál jsem. Kluci, já mám, jo, to je jedno. Nehrál jsem ji fakt dlouho. Hele, pojď mě chránit, mám na středě a jsem ovečku. Dělej. Yes. Zatím vyhráváme, zatím vyhráváme. Co je dobře. Nehrál jsem to tajně za kamerou, netrénoval jsem to, fakt ne. On je takovej přenašeč, ne? Hraju to po dlouhý době. Tady všichni meče, nechápu, jak je ta hra baví, mě to tak nebaví moc. Jo no, jak všichni mají meče, to je úplně pak OP. Jsou pak jako, mají o jeden damage víc než my, že jo, ale tak. Modrý nemají nic, já jsem na ně chtěl jít, a zelený to jo naštvou. Hej, pojď na ně zkusit rush. Oh. Jo, nem. Počkej, mě zabije na modrej, pojď na ně. Za tebou jdu, jich je tady hodně. Zkus odlákat jejich pozornost. Neukradnu jim ovečku. Ne, tak promiň. Ne, nám všechny šlohly. No jo, A je to, a kdo je nám večornul? Žlutý. Vypadněte. Máme... Jo, nemůžu hitovat, tak teď jste viděli. Tak nám je všechny čorly, no. Jednu máme, prosím. Promiňte, jak to failíme, ale tak prostě to nejde. Jako fakt jsme tu hru nehráli dlouhatánsky dlouhodobě, nebo aspoň já nevím, jak a hlavně. za druhý oni všichni tady mají úplně brutalky, ty. Pak... Nechápu, co tam ten dělá, on má bezva, tak ten je potřeba. Tam je... Hele, ty žlutý nám ukradli ty ovečky, pojďte na ně. Počkej. Vidím, pěkně, někdo za tebou nejde. Pojď, a pojď tady, máme lukostřelce, tak ten by taky mohl něco ubránit. Zelený kradou, nebo ne kradou, ale pojď na něj, je tam jenom jeden. Jsou dva. No jenom, že mám malo hápek bez dva, a nevím meče, to. Teď ta hra jsme věděli, že nám nepůjde, protože ukažte mi člověka, co má sekeru a ne meč. To jsou hráči, co to hrajou každý den 10x, 10 hodin. Proti kterými nemáme prostě nejmenší šanci. Že já ji nemám. Hej, zeleňáku, vratí. Pochraň mě. Oh, to jsou parchanti. Před středem. No a ukradem to ten modrej. Jau, tady je zelený. Co tady dělá zelený? Když je kilometr od svýho toho. Já to ukradl půl HPčkem, no to se pak podívej na videu na tady to. Mám dvě HPčka. Hej, máme 4, tak aspoň něco. Uteč. A on mě zabil. Já jí očku nemám, aha. No mě zabili, tak to je. To je jedno, to je po. Na ovečky, jde krác. On je lukostřelec. No tak to je v prdeli. Tak to je, myslím ten lukostřel, že? No, jo, to je on. Nemá šanci, kámo. Dobře. Takže, no jo, máme furt jenom 4 ovečky a zelení mají 7. Prostě kolem nich jde jeden. Jich je hrozně moc těch zelených. A nebo se mi to jenom zdá a je jich málo a vypadá to tak, jakože... Ne, je jich hodně. Nebo jsou taky tři jako my. Ne, 4. No, jejich prostě... Jako, ale to je fakt neférový, oni mají všichni meče a jako my... Co, my jsme tři, jeden lukostřelec. Pojď na ty modrý, těch je málo. Teď jsem mohl ukrát modrým do ovečky, protože je tady jenom jedna holka. Jako nic proti holkám, holky jsou super. Jsou holky, který to matelný oči. Jsou holky, který to umí hrát tak úplně super. My asi se přesuneme na další minihru, ne? Přesně tak. Jsem to střihnul trošku v rezot, jo? Takže pojď na lobby jedna. Jo. Hele, vždycky půjdeme na lobby jedničku automaticky, aby jsme se nemuseli domluvat, jo? No, tak mě. Takže jdeme teďka na... Tady na... Jo, musím počkat. Death tak. Tak jsme tu zpátky. A já budu... Já chci být... Ne, já nechci být. Ježíš, tohle je... Tohle je hra. A tady je to... Hrajem na babu prostě. Krátce prostě tady je alfa, jakoby, co je? Já jsem se Amazon odport.
Fail, tak pojď na lobby jedna, nebudem to střihat. Tak se omlouváme, to byl jeho fail. Já se spletu občas tu česku s ním, protože na jedným serveru já to když tak... No tam nepůjdem, to je normálně Vare server. Když jsem hrál dřív, tak tam je to, že hodiny jsou něco podobného jako ta česka tady. A takže abych vám to nějak vysvětlil, jo, musíš počkat chvilku. Prostě baba. Jo, šel jsem vlastně na to, kde tady alfa, tenhle vytr. A vlastně jeden je ten alfa a ty další se musí schovávat na mapě. A ten alfa, když je zabije, tak si je jako vezme k sobě prostě. Je to prostě schovka. Mhm, ano. Akorát ještě trochu upravená. Teda baba spíš. No, baba, ale upravená, že si je pak bere k sobě. To my taky občas hrajem. Jo, to jsme hráli, to si pamatuju, no. To taky už je dlouho. My tady prostě na Mineplexu, my moc Mineplex nemusíme jako. O ne, o to zase ne, to no, můžeš tak za sebe. Já Mineplex jako mám rád, občas ty minihry, hodně času, jak hraju ty čaroděje. Ano, ale prostě tam chybějí i nějaký minihry, které jsou právě na Hypixelu, které jsou docela dobrý a my se taky moc spolu jako nevídáme. No, teďka už celkem častěji. No, tak to je jasný. Že... Mně tady prostě chybí, mně tady chybí Annihilation. Mně ani ne. Jasně, že tebe ne, protože to nehra... Počkej! Yes! Já jsem alfa! Jsi na něj klikal? Jo, já jsem na něj klikal, na alfu. Hej, co máme za to? Co máme za výhody my? Nic s mečem. Nevím. Já mám regeneration, takže mě nemůžete zabít. Jasný, ale jako výhody, jakože... Žádný, mě třeba super skup. Ne. Celkem škoda. Bye bye, takže mám prvního. Ne, už jste tři. Jo, oni jsou asi dva, se spawnly, no. Takže ne, jste jako byl jeden, pak jste byli dva. Tak on, nevím, jak on mohl umřít pádem, jo, nebo umřít myslím, pádem. Že i voda hituje. To nevím a zkoušet se mi to nechce. Jste, jo. Ty trapáci. Ne, nikdo nahoře nikdy není. To máš. Zajímalo by mě to, jestli to je voda, to jo, zkoušet to nechci. Poněm! Jo! Už šance je dost. My jsme poslední dva, to jo. Jsem rychlej docela, co? To nemáme šanci, když ještě spoustu... Tak jo, hledejte je. Všechny pozabíjete. No to vlastně není, ači jau, mě zabije. Ona hituje i voda, mě schodil do vody. Jo. Ona hituje voda, to jsem podělal. A byl jsem druhej, to je dobrý. Hej. Ale i když já jsem jakoby vyhrál, ale to je jedno. No jasný, já tak jako... No. No tak jako... To no, nevyhrál jsem. No vyhrál jakoby ten runner, no a to je jedno. Pojdeš takto. No jdeme na další. Zase jo, takže střih. Ano, počkej. Ne, na tenhle server je na. On je plnej. Jsi tu? Ne, na 11, promiň. O, on je plnej. Tak budeme chodit na dvojku, jo. Na dvojku, jo? A ne, já jsem na jistce. No je, tak já se odpojil, že jo, kvůli tomu. Jo. Tak jdu na dvojku. Ježiš, tady bych ty jendička všude, ty vole. No. Ten prostě se spawnil 2 km od spawnu kvůli těm ty jendičkám. Takže jdeme na super paintball. A moji brokovničku. Ne, ty tam máš vlastně kit. Taky. Až budu to, já jsem si chtěl koupit jeden kulomet, ale ne, rychle! Tak jsme tu zpět. Jsme tu zpět a nevím, jakým budeme týmu, protože jsem tam porty a bylo 5 sekund. Jakým jsi? Já jsem v... Červeným určitě. Ne, v modrém. Dobrý, tak jsem spolu, dobrá náhoda. Jo. Takže všichni, takže teďka se tady střílí přes celou mapu, tuhle mapu jsem ještě nehrál. Já jo, a ta je pěkně hnusná. Takže on má kit, já ne? A běží na tady červený z boku. Já mám Ježíš. Shotgun, což je nablízko a mě už zabili. Já jsem šel úplně dolů, omylem, a teď jsem šel je na schvál. Já bych potřeboval, vám že no, a to, no ty nemusíš jako.
tady jeden střílí, tak doufám, že jo, to jo, dá se obživovat, dá se vlastně obživovat. Sorry, já jsem úplně dole, já už nahoru nemůžu. Jo, dobrý. Jo, dá se to, dá se to. Hej, kde jsi umřel? Nemusíš, vůbec nemusíš. Kde jsi umřel? Jo, no, jo, když se jde od spawnu, tak na pravo. Jo. Kámo, oni nám usadili cap. Pojď, musíme se healovat navzájem, když tak. Tam bych nechodil moc. Hej, máš, kolik máš healů? 3. Můžeš mě když tak healnout, jo? Pojď, chceš? Jo, ne, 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 jo, tak dík. Ale to je jedno, to je jedno, pořád mám 2 ještě. To stačí. Jo, vyhráli jo, jsme. Jo, vyhráli jsme pěkně my. Wow. Já jsem myslím, že jednoho zabil. Já jsem taky jednoho zabil. No, já jsem prostě stříhal slepo. Tak, to bylo rychlá hra, dáme asi ještě jednu. Tak jo, jestli chcete. A pojď do týmu červených. Já jdu na shotgunu. Pojď do červených, modrý teďka vyhrál, takže tam půjde hodně lidí. Nevím, proč klikám na tom ten kit. Jo, jsem nether team. Čau. Čau. Nether team? Jo, to je červený. Tady někdo pouští hustou písničku. Jo, no. Takovou, ne hororovou, jo, jo. Ale takovou. Jak, kde je ten music disk? Music disk, já jsem blbej. Tady, ale já vím. To, ale to si musíš kupovat, to je drahý docela. Jo, musíš tady. Musíš dostat strežit česky. Music, se no. On se kupovat nedá, škoda. To musíš dostat strežit česky. Ty krásno, bych chtěl taky. Že jo, to je hodně hustý. A já nevím, jaký to je music disk. Jo, taky ne, to je jedno. Tak červený. Jo, červený. O, mapa, hele, musíme se najít. Jo, já jsem za tebou. Jo, vidím tě. Takže pojď, jdeme tady, pojď tady dolů, pojď dolů, hej, hej, hej. Jo, jdu. A, počkej, kde? Tady, ne, úplně na konci, střílím do vzduchu enderperly. Úplně dolů, pojď dolů, se najdem. Jo, tady. Tak a pojď tady. Opatrný. To je taková salvička. Tady je. Mrtvej, hýlnu se. Jdem, nabarvit tu zem tady. Jako tady jdou červený, jako to děláš nějaký. Tam jde nahoře. Vidím ho, pořádně. Au. Umřel jsi? Umřel jsi? Díky, on mě bo dobrý. Já se potřebuji hýlnout sám. Jsem to hodil celkem dobře, jsem vás hýlnul všechny. Zezadu. Já jsem mrtvej. Já taky. Nevadí. Pardon, promiň. A oni mě dostávali. Takže my už jsme jenom 2, ty jo? A oni je teďka ohýlej asi. Ohýlte pár lidí. On je hledá. Ale hledá blbě. Jako já fakt nechápu. Oh. Proč oni nechodí dají healit je? A když on je hledal, on našel samý modrý. Ale ne, ty naš červený. No říkám, když on je hledal, on se snažil. Vyhráli, to je jedno. Nevadí. Vyhráli jsme jednu hru. Jedna výhra, pojď lobby. Jedna výhra, jedna prohra. Ano, takže asi u další hry. No já jsem to ustřihnul. No, tak. Pojď dvojka zase. Dvojka? Je. Tak ta jednička je věčně plná. Tak jednička, jo. Ne, dvojka, ta jednička no. Je věčně plná. Tak. A jdeme na jakou? Teďka vlastně. Nevím, ale jo, musíme počkat. Jo, one the winter, to je one shot. Nula lidí. To není. Takže tady bohužel, jo, už tady jsou, Stina se to laguje občas. Nevadí, tak jdeme na asi one shot one kill? Ne, já jsem se to zapomněl přečíst. Ne, tak to není one shot. Co to je ta hru? Já jsem se nekoukal. Já teďka nevím, jak, on se to jmenuje nějak one of the Queen, uvidíme, ale jako já už to nebavím, co já jsem to asi ještě ani nehrál. Já jo, ale já si to nepamatuju. No uvidíme, každopádně já si jdu dát takhle speed. Op. Hlavně. Aha, TNTčko, tak to není speed. Ale my už za chvilku budem, ale asi nebudem dávat ten mixed game, to co je ve prostřed, protože to je všechno dohromady. Není. Je. To jedno tak dáme i to. Jako jestli chcete, ale je to na dlouho. To je fakt na dlouho. Je škoda, že ale proč zrušili ty vitry? Jo, ty vitry, no, to, protože to hrozně lagovalo server. Aha, škoda, ale byla to dobrá hra. Jo, byla to dobrá hra, jenže oni to neuměli optimalizovat. Jo, no. Je to one shot. Aha, tak teďka uvidíte faily.
akorát, že tam máš i nějaký kit, no. Jo, ono už se může hrát, aha. Já jsem tady stál. Mě už hnedka zabili na začátek, boom. Buď v klidu, to se stává velice. Zase. Holka tě zabila. Ne, no. Jo, mě zabila taky. Nebo ne, ne, myslím, že zabila, že mě ta holka, někdo mě zabil. Nemá někdo 0 killů, asi jako já. Já mám. No. Já mám taky, já už mám jeden, vlastně teď jsem jednou zabil, jo. Tady holka, běží na mě holka. Tady je nejlepší být takhle různě na rohách mapy. Aby když na vás, tady slyším něco o fusat. Jako kdyby tady byl ten, Peter. Au! Pal. Oni chodí všichni s těma. Ne s lukama. Ale z meč, zase která má z meč má někdo i, když má kit. Jsme tam naslepo, ou, pěkně, ten to, co mě jsem dal. Víš, kdo to byl? Ne. Ne, nevíš vůbec. Ty hajzle. Ta holka se mi vystřelila šíp a já za ní nedostal, o to žádný. Tak teď jsem vykl, on má 11 kilů nikdo. To chci taky. A teď tam má 9, to je taky dobrý, 10. Hej, zabil jsem nikoho, kdo měl 10 kilů. Dobrý. To musí být na čatej teďka. Ou, tak teď tady má jedno 7 kilů. Ou, toho jsem zabil. A teď mě zabil, oni měli ještě meče. Já mám kolik? 7! Ou, pěkně ta holka. Máš 14 už. Já? Ne, ona. Jo, je moc dobrá, to se mi nelíbí. No je dobrá. Raz tam už je nestřílej po mně, zap tu holku. Haj! Já myslím, že po sobě nebudem střílet, myslím, že jsme spolu. Dobře, tak promiň. Ty bys střílel šíp, ty jo. A, ty bys mi to měla vypadat. O, tady si dospawnul, pěkně von. Hej, víš, že tady je dvojskok? Je, no, já už to vím dávno. To je dobrý, ty si hodně, že jsi mi to řekl tak brzo. Ouh. Teď jak ten dvojskok se hodně hodí na jednu věc. Zdrhání. No, to ani tak jako ne. Jako na tohle, to bez váhu. Ale když zaměřuješ, tak můžeš používat ten dvojskok. Já vím, o tom je pravda, že jo, to říkám, že je na tom hodně dobrý. Oh shit. Pěkně on, ale jako teď jsem jich zabil hodně a on mě zabil jeden, že jo. Ty máš 13, už já 9. Jo, čo, teď jsem za tebou, kámo. Hop. Ale byla to dobrá. Byla to dobrá hra. Jo, jako i s 9 kilama to je hodně dobrý. Mám 13 kilů, jo. I 9 kilů je dobrý, ale ne. Jo. Tak jdem, lobby. Ne, každý den je sváteční. To nevadí, takže pojď, zase střih. Dvojka. Jo, dvojka. Tak jo, ty fakt chceš na ten velký, na ten Mixed Arcade, to je dohromady všechno. Jako jo. Všechny tyhle ty arcade. Jo, to může být sranda. Hele, a víš co pak bude? Tohle. To je co? Ne! jo, už mě to připojil. Yes! Bude Evolution! Teďka jsme na aréně a já jsem zase nepřečetl, co to je, bezva. A jdeme k červené. Ty jsi u modrých, klik si na ty červený už? Jo, už jo, jsem červený. Tak já taky. Hele, on má hrozně rád, že potom bude jedna mini hra, kterou já zrovna nemusím. A já jo, já ji mám rád, když tam docela dost blbě, když se docela dost blbě hraje. Nevadí, ale potom bude mix. Ale víš co je dobrý, ten Evolution? Můžeš říkat třeba, že můžeš třeba, potom, až bude hrát. Třeba bude hitovat, nehitovat. Ale třeba právě když dáš shift, tak to nemusíš dodělat. Co to je za hru? A nebude ti to padat. Co to je za hru? To je přece to TNTčko. To co ty tam dáváš. Jo, tohle. Oh, tak tady se tak jakože po sobě hází TNTčka. Jde to o to zabít toho u nich. Druhý tým. Ten druhý tým vyklid celý. Ty TNTčka jsou zvětšený, dávají větší damage. Nejsou to, dávají damage, i když vás jakože se jenom dotknou. Celkem hnusnej dávaj. Jak nevidím tam. No, má zlatý brnění. Tak ty taky.
Tyjo, to snad ještě věre, tam jsou dva zlatým brnkem. Snad měl dvě TNTče na toho zlatá. Aha, tam je ještě jeden, co nemá zlatý brnění. Ou, ten mu tam vyšla teďka. Ou, pěkně von. A tak tady to bylo přišlo u mě, divím se, že mě nezabilo. Z těch jsem utíc naštěstí. A teď mi tady udělal pěknou skrýž. Jo! Vyhráli jsme. Umřel, hit přežil, pěkně. Tentokrát jo, ale bylo to jen o kousek. Vyhráli jsme jako celkem surově. Jo no, bylo to parádní, tak no jdeme. Jo. Takže teď je ten mix na lobby. Ano, to bude hodně brutál. Jsme, tak zase teď jsem na dvojka. Dvojka. Já jsem na trojce, ježmarja. Čekej, dvojka. Těšíš se na Evol. Úplně nejvíc na nic jiného se vlastně netěším. Hej, počkej! Teď nemáme party, jo, teďka máme party. Těšíš se na evoluci? Úplně nejvíc, na nic jiného se vlastně netěším. Já budu skákat do toho portálu. Že vlastně pak bude, pak až dokončíme ty arcade budeme na Wizard, Survival Game, Skywars, The Bridges, ale nepůjdeme na Ultra Hardcore, ten nefunguje, to je jen pro VIPka, pro Ultra VIPka. Tak když to nejde. Takže toto. Co to vlastně je? Tak, já jsem to zapomněl. Tak jsme tu zpět a teďka budeme mluvit hlavně on. Ano. Já nevím. Jo, to je takhle. Zabíjení. Zabít. Podřezat. Hej! Díky, Fixel, fakt dík. Počkej. Jo. Tak jo. Halo, Fixel? Tak já se omlouvám, ale je mě taky problém a já jdu. Hele, co to je? To je to s tím vítrem, ne? To Mixed Arcade. Hej, to na čem jsme teďka? Jej, já jsem blbec. Jaký jsi? Jsi se odpojil. Ty jsi tele, no tak to dáme střih teda. Na jakým jste serveru? No to je pozdě, já jsem teďka vítr. Jsem rád. Já jsem tele, já jsem vlastně zapomněl, no, že to je víc her. No, on se odpojil a já tady vám to chci ukázat toho vítra. Ano, to moc se vám omlouvám, ale já jsem zapomněl úplně na to. Takže ukážu vítra, tatma je schválně, oni musí, aby mohli utíct. Ukážu vítra, no a je to v pohodě. A potom se připojíme. Ale já možná připojíme. Teďka chvilku budu asi pryč, já se půjdu do najíst. Dobré, jo? Tak já zatím budu teda... Jo, zatím můžeš hrát. Jo? Aha, takže se omlouváme. Zatím lidi já za chvilinku přijdu. A já teda zatím tady, čím stejně, tím pomalejší lítáte, tady tím dáváte takovýhle výbuchy, jak jsem ho teďka. A tady tím šípy a tady tím šípy pravím a tady tím takovýhle ty, co je pro nás sledujou. Čekej na mě ty parchante, to ta hra hrozně baví, jo. A ona je, myslím, že jenom v tom mixu, já nikde jinde nemohl najít.
A oni mají taky šanci, oni nás můžou oslepit. Tím lukem, teď jsem ho pěkně zabil. Oni se různě schovali v těch barákách, tamhle jeden je, jo. Oh, tak ten si naběh celkem blbě. Ten je dít. Jo, je dít. To je tady jeden v baráku. Na něj mi pomocníci. Na něj. Já mu jenom takhle... Tak něco udělám ještě. Tak. Je nevidím tyho, kde jsou. Tady je. Takže já půjdu úplně dolů, sice budu bovala jak něco. A vyry je mrtvej. Bum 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 bum. Já se omlouvám, ale mám tady teda mladšího bráchu. Možná občas promluví, jak se nezlobte potom. A my ho pak nemůžeme najít, jo. Ono jich je ještě 5 a teď jsem to, že jich je 5 a my je nemůžeme najít. A asi... Zkouším tady různě dávat tady ty bomby, aby zničili, a tady ty hlavně, protože oni, když jsou blízko, tak po něm jdou. A potom... Vlastně tím najdem, ale ono je, nemůžeme najít vůbec. Hele, kde někam šel, jo. Někam tady tím směrem jsem ho viděl, kde. Tamhle, už ho vidím. Toho musí zabít tam ty. Tak pěkně, tohle bylo moc pěkný, jak jsme ho... Tak jsme ho to vydali. Tady asi další to vypadá. A tady je! Tak ten je v minovém poli, ten nemá šanci. Jenomže. A oni mají takovýhle ty, kterýma se můžou vypřehávat. Ten šípa má celkem těžký ho trefit. Ježi, počkej, jsem si splet ty. Teď je odříznutý od světa vůbec. Už jsou jenom dva poslední, které budou asi dobře zakrytí. Takže teďka to bude takový zajímavý, ale já budu úplně dole. Na jejich úrovni budu hrozně pomalej, vím to. Ale to je jediný způsob, jak je najít. A hráč vyhrál, vyršel čas, který je tady. Pěkně to bylo, moc pěkný. Co teda udělám, chvilinku vydržte. To je tu další hra. Ten mix teda bohužel zahrajem bez něj, nedá se nic dělat, ono je těžký se také sejít, obzvlášť když chodíme do školy teďka o prázdninách, ne, ale už končí prázdniny, musíme si nachystat věci a všecko. Takže bohužel. Teďka nevím, co to je za hru. Ale určitě se omlouvám za to, že v té nejlepší minihře jsem se taky odpojil. Z důvodu toho, že nechci ten, jsem si přemýšlel, že ten mix nechci vlastně natáčet sám, že by to bylo takový podvod.
že jako přezáčíme všechno spolu, tak to načíme všechno spolu. Dáme si zatím jednu tady takovou hru. Když tak to potom střihnu, ale já jsem vám chtěl scéně tady to ukázat a oni jsou tady jenom modří, takže by to sranda nebyla. Ale hraje se takovýhle fotbálek. A to jméno... Zkusím to, je to tak 1000, abych řekl. A je jich víc než to. Hele. No, taková hra na spawnu. Třeba čekáte na kámoše. Wow. Pěkný, ale teď já, hop. Pěkně, už vím, proč je to. Nevím, co, proč jsem to, jo. Před Nikem a... Já se nemůžu přečíst, musím se soustředit na hru. Jak to, že on to dá nahoru furt? No aha. Hodně velký čísla. Ale jen takový rozdíl není to, jo. Holovička. A pěkně, teď jsem o tom dal dát, jo. Hopla. Od zdi, budeme se hrát ze zdi, kašlem na něj. Hops, to je musím jít tudy. A tak, to bylo pěkný. A nejhorší tady je, tohle, když jste dva, tak já ho můžu hitovat. Nebo aspoň teda, když jsme to hráli před chvíli, tak to šlo. A když jste dva, tak jeden ho drží v hitování. Jde to, že jo? Jde to. Tady taky můžu držet. Musím prostě hitovat od mě, já to prostě nebojí. Ou. Dal jsem si gola. To se nevidí. Hopla. Tak to bych si dělal ta srandu, ty branky by mohly být ale vyšší. No nic. Zahrám si jedny Wizards, protože vím, že od Wizards bychom na tady v tom hráli jenom jednu hru. Jako u všech těch. A mě je to líto, mě ta hra hrozně baví. Takže... A to... Ty a já jsme... Tak... Počku! Tak jsem tu. Teďka byl možná nějaký problém, mám teda kit. Když mám tři torčky. Hulky, když se vám ukážu, jaké je to kit potom a potom dám střelit a budeme to čekat. Nebo já se budu hrát a... Čekám na něj přitom. Takže do neví o co to, nechce se mi to teďka vysvětlovat. Takže se podívejte na video předtím, když jsme to hráli. Dám si tam asi, je to tak rozmístěný, já fakt nemám mluvit. Prostřed hry. Taky dobrý. Blesky, ty bych si tam mohl dát místo tohohle z toho. Jsou pomalý, ale teďka takhle se hodí. Tak, teďka tady to. Teďka ho jdeme hitovat normálně rukou. Toto mi neříkej, že ho ty blesky nezabily. A použil heal teďka. A to bylo poslední, co použil před svou smrtí. Pěkně on. Ten, co to udělal, tady to. Boom. Já nemám nic, čím bych to mohl zničit, jo. Jsem nepochopil, proč to nic neudělalo.
Já nevím, čím bych to mohl zničit. To se celkem blbý. Já si to sem dostal. Trošku se pooblíknu. Vyberu to tady. Oh, jsem dostal to dobrý věci. Věci spíš dobrou věc, která se hodí. Dám si to něco tohohle, je to tady ten fukar. Hodí se hodně na tady té mapě. Au, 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 au. Au, krtka tady na mě, jo? A odkuď? Tě nevidím ani. Hopla, pryč s tebou. Au. Pro následovačka to neplatí. Že taky ti tam poslal takhle. Pustí, já mám hůlku. Já chci zaběhnout a dát si na ní kouzlo. Oh, like? To mám dvě hůlky dokonce. Dáme si na ní tohle. Au, to bolelo. A na tady si dáme tohle. Takhle jsme zabili. Tak pojď sem ty. Stejně běhnu, jakože jsi nějaký velký hráč tohodle. Prosím tě, co to mělo znamenat jako? Healer použil, ty jo. No, tak to je celkem velký kluk. A čte mi myšlenky. Nechci se mi tam chodit, jich tam hodně. Teď se mi tady chce chodit, jo. Pojď. Oh, co to bylo? Tak to nevím, kdo tam dal teda. Bolelo mě to. Hodně mě to bolelo. Tady je týpek, co jsem nepochopil, co tady dělá. Až to je mě tady. Každopádně tohle nemám šanci vyhrát. Aha, mám, dobrý. Nechápu, jak se mi to povedlo. Každopádně tady zůstanu. Tak. Nemám moc dobrý kouzla. Ale nechám si to takhle. Nás ještě pět, znamená, že nemusím nikam spěchat. Je nás ještě... Ou, co to bylo? Tak, tamhle jeden jsem viděl na středě. Tamhle jeden běží. Je to opravdu... Zkusím mu tady poslat blesky. Teleportation. A mu tam jeden. Pěkně, měl asi malo hápek, seberu ty věci. A budem utíkat, takže tak. A dej to hromečku. Jídlo. Podíváme se, jestli bychom nemohli mít tady někde. A to jako jediná věc nám chybí. Tak bužím krtka. Tady ho si možná i nechám. Ještě ale PlayStation 3, tam je tohle důležitější. Ten to bohužel, jo, heal tam zžu. Oh, košile. Helmu mám furt jenom koženou. Co? Už jsme tři. Hodilo by se mi, kdyby se ty dva zabili. Možná jsou spolu. To je potom celkem blbý, když jsou dva proti vám. Protože tady se ty kouzla, že jo, jak se načítají, tak je to takový. Hele. Tak co ten tady dělá? No tak, teď to totálně, no, aha, trošku. Au, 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 au.
pojď vlez za těch blesků pořádně. Počkej, pojď potřebuji se na hranu. To dráží i ty, já jsem viděl, že to na mě bude chtít použít. Chyť ho. Ty jo, on ho dostal nebo ne? To se mi celkem povedlo. Chyť ho. Fuk. Tak. A je to, jsme jenom dva. A jeden je na prostředku, vidím ho tam. Určitě tohle bude jiný souboj už, to už bude těžký. Já se asi kouzla nechám, že zná kápe, bezva. Tak už jde na mě, o něm vím. Vyplejtval blesky, já je vyplejtvám taky. Oh, fujík, tak. Tohle byla krásná hra. Odfouk jsem ho daleko, předaleko. Tak, teď jste viděli, chtěl jsem vám ukázat ten kit, je to ten druhej, ten má o jednu červenou hůlku navíc. A my počkáme na mého kámoše. Zase může. A potom se zase ukážu. Takže chvilinku vydržte, prosím. Nebo vlastně pro vás to je nic. Když jdem to trvá, když jsem přijde. Aha. Zase tady to. Jen ty a já jsme i
Prostě můžej? Jsme to... Tam jednoho vidím, ty jo, na ně budu střílet. Tady někdo je se mnou, vypadněte kluci, vypadněte, že vás tady je moc. Ticho. Jsou nad náma. To je taková schovávačka, no. Ticho. Ale ty bys měl komentovat. Já komentuju to, že má být ticho. A nikdo nebude mluvit. Já to komentuju. Hej, kamo, teď to je dobrá mapa. Tady nás nemá šanci najít. Já jsem na dobrém místě. Já taky. Já jsem vystřelil i ten druhý ten. Ups, pardon, a vypil jsem polívku. Ty vado, ne, nebliž se ke mně. Vypadni! Co jsem podělal? A do pytle! Ale on, když tě zabijou, tak si vytrž, jo? Ne. Škoda. Tady je dobrý toho, že vlastně já jsem krtej. Hej, vidíš mě? Ne. Tak se na mě podívej. Já nevím, kde seš. Ty nemůžeš mít kompas? Ne. Teleportnout se na mě? To nejde? Nejde. Škoda. To bych musel být taky mrtvej. Ty nejsi? Ne. Hustý, tady, víš, že tady jde dvou žád? Ne, protože on tam, čo, jeden vítr po hráčovi a on běžel ke mně, já jsem rychle vysprintnul. Víš, že jde tady dvou jump, jo? Tak to je dobře. Tyjo, to je kousek ode mě. Vítr. Já mám nejblíž nějakýho sole, to se mění. Já nějakýho bonžový nebo nějak tak. Já teďka, jo, počkej, nemám čas. Ale já myslím, že my to vyhrajem. My bysme to mohli vyhrát. Teď mám u sebe dlouho stejného vitra, jo. Mě celkem štve. No tak on tam asi nějak krouží. Teď mám jinýho, já vidím nějaký dva. Já slyším, jak to tady bombe. Já vidím dva, co tamhle běhají. Já držím shift. No ten právě ten bodhy 77, ten po mně šel, no. Nebo nešel, ten šel potom... Monka naší. Jo, to mám také u sebe. Takže jsme někde blízko u sebe. Hej, víš, že ono jak se... Ono se to mění, kam se koukáš. Jo, tamhle mám silí 04. Jo, toho taky. Bohny 77. Jagonoši silej. Jagonoši silej. Zabijou tě. Pojďte. Takže... Říkám, už jenom 50 sekund. Ty vado! Já musím to. 50 sekund, 40. Oni vás můžou vybít hrozně rychle. Co těch 30 sekund by vás ještě vybili, kdybych vyběh. Úplně na pohodu. A 20 sekund. Já musím vyběhnout. Jo, tady rasta muž. Byl kousek u sebe. Nebo tamhle. A už jsou zbabělí, už to mají šanci. Winner. Ahoj. A další minihra. Jaký problémy se mluvám. Hostlu mi vás. No? Promiň, já
budu muset končit, já... No, tak... zítra, jo? Tak ukončíme video. Jo. Takže zdarec lidí, doufám, že jste se dívali a zbytek... Ano, zbytek uděláme asi v dalším speciálu, ne? No, v dalším díle, to není speciál. Ano, ano. Takže zdarec. Zdarec. Kolik ti je? No nic. Úplně zbytečný to je. Blbě se potom jezdí. Ano, ale jsem se potom blbě. Ano, ale už ti nic vydávat nebudu. Ano, ale to je všecko. Potom už ti nebudu nic dělat. A víš, jak budeš vystupovat? Jak? Takhle, escape, ne. Enter, ne. Shift. Tady tím. Tu šipkou nahoru. Jo. Cože? No, utopíš. Klikni na něj pravým. Tady s tím.
A jdu pojď. Jsou z bavých kolejí. A z těch, jo? Takhle dlouhou dráhu chceš postavit, jo? Aby vedla do vody ta dráha, jo? Já nevím, pak se to utopí, no moja. Se to vede do vody, no ne. Tak a... To je zvedl to do vody. To různě zkoušej. No různě to zkoušej. No stav dál. Hej. A já jsme... Tak jsme tu zpět opravdu dlouhé době. Ano. A teda jdem tam znova. Zahrajem si to znova. Ano, takže tentokrát se neodpojím, to se neboj. Jdeme k červeným! Jo. A je možný, že to nedohrajem. Ty jsi žlutej a já zelený. To je jedno, všechny ty minihry. Ano. Jo, a tuhle minihru jsme hráli. Ano, to už jsme hráli, ale to je jedno. Tak se dáme znova, ne? Dobré. Hodně miniher znova a vyhraju to zase kdokoliv jiný, kromě nás je to úplně 100%, nemáme šanci, vůbec nevím, co se mě na středě děje, mlátím kolem sebe jak blbej. Tak, už jsem domlátil. Jo, náš žlutej jeden leze úplně. Ono se to trošku laguje. Tak na středě je 1008 lidí, tak se div. Ty jo, ještě modrý mají ovečku. Maj, no. U které jsi? U zelenej. On zabíjí tu ovci, to je taky matlas patlas. Au, au. Jau, proč mlátíte do mě, já vám ovci neberu. Nebo chtěl jsem, ale. Ou, červený. No! Tak já nevím, klidně. Raz nemůžu jít? jo, hele, když tak já teďka jen chvilku rychle odejdu, já mě řekli rodiči, že ještě je to, neboj, já asi teda oni prohrávám, nevadí? Je, no, to bude pak jen chvilka. No tak na to se, jo? No nevím, mě se neptej, se omlouváme. Já to nechám zapnutý, jo? No, snad to bude jenom chvilka a nebude to ta chvilka jako minulá hodina, nebo kolik to bylo. No každopádně teď jsem ukradl celkem dobře ty dvě ovečky. U nich a plus třetí u nás. Teda tady nějaká byla, nějaká bílá se zeleným, vůbec nechápu, co se tady dělo. A to nás dalo na takový vedení zajímavý, který se mi moc líbí. Chtěli by to tam naběhnout, vykylit to a odejít rychle. Musíme troufnout dvě, to jsme pak hrozně pomalí. Nám tam kradou ovečky. Tak. Dobrý, máme 5 oveček, to jo, očekávám nálety na nás. Takže půjdu se a budu koukat. Hele, modrý ukrad dvě ovečky, to jo, v tom bych mu mohl jít zabránit. Co nemám šanci, protože je to opravdu hodně moc. No je spíš klid než brát ovečky, to jo, modrých mají taky dost. 5 taky jako my. Oh. To bude zajímavý. Zajímavý souboj ještě. Tak je možný, že nám ukradnou všechny ovečky. He, teď šli 2 na střed. Já bych prakticky za to mohl nalítnout pár jich ukrát a utíct. Ne, nemohl, protože tady ještě jeden. Tak těch modrých je mega moc. Hele, nakradem si a odejdem, kámo, jo? Čau, my zatím nevedem, modrý. Ale i tak, jako pořád je to dobrý, my máme jednu. Já u nám teďka ukradli ovečky, máme jenom 2, my jsme jich měli 6. Modrý nám, jak nám mohli modrý ukrát ovečky. A modrých je mega moc. Co to je? Jo, tady má jeden hacky. Tak to vyhraje červený. Teďka nevím, jestli je to kit nebo hacky, ale... Prostě vyhráli to červený. Jestli není kokot, tak to vyhráli červený. Oni mají totiž někoho, kdo běhá mega rychle.
tak to vyhráli červený. Vidíš jo? Vidíš jo? Vidíte ho jo? To je... Koukej na červený, jak jim přibývají ovce. Hele. Červený, ztratila se vám tady ovečka. To je smůla. Jako... On ztratil celý ten... No, přesně. To je hack. No, jestli to není ten nejlepší kit, já bych zase neříkal hack. Dokud... To ne, to ne. Dokud nevím. On nelítá, on má speed. Ne, on ne, on... ztratí úplně celý ne, to. Ne, on má speed, on má rychlej speed a jak má hodně rychlej speed, tak můžeš ho tím rozběhem a skoč, k jumpem zeskočit celou mapu. A jak je tady to ještě double jump? To je brutal, ty bado, to nejde. Jsem mi stalo už hodněkrát, že jsem někoho takovýho potkal. Každopádně to vyhráli červený, jo, to je úplně jasný. To... Sice na ně nabíhají úplně všechny, ale tady je chyba, že... Koukámo, koukej. Ne, 3 ovečky jsem dnes. 3 ovečí červených a byl jsem mega blízko. Ty ovečky se vracej. Já mám 3 ovečky, tyjo. Furt jsme, hej, kámo. Oni ty červený rozkradli, tamhle vidím, jak to nese modrej. Hej, my jsme to vyhráli. Teda, raději to vyhráli. Ale máme 3 ovečky. My jsme druhý. My taky máme 3 ovečky, jenže nám se nezapočetli. Druhý. A se mám přinést, když už to... No, tak to, jo, neodpojuj se, neodpojuj se. Jo, to je tohleto. To je taková... Minihra. Divná minihra. To pod sebou vlastně tenhle kit, že kopete hlínu a dávají se vám koule a vy pak podkopávat nebo podstřel... Jo, to znám. ...lujete ty pod váma bloky, jo. Nebo pod nima. Tady někdo má epiku. Ahoj, ahoj, vidím, to chci taky. Ne, on je legend. Tak jo. Takže... Tady jde o to kopat, dostáváte za to sněhový koule, takhle. A máte za úkol podkopat druhý. Ty sněhový koule ničí taky. Ale za to nedostáváte. Takže... Jde tu vlastně o to přežít co nejdíl. A to je takové nejlepší, jakože. Ouuu, jsou to jenom dva bloky, tyjo. Jo, jsou no. Na nějakých místech. Ouuu, dolů s ním, dolů s ním, dolů pozor. S ním. Ou, já jsem umřel, to je jedno. Pojď, pojď. Nevadí, já tady spíš běhám, on je takový lepší, než podkopávat. Nebo z dálky střílet, ale. Vykopej si nějaký pěkně bloky. Máš štěstí, nikdo po tobě nejde. Se tě dostal ten strom poprvé. Pozor, tamhle ten melon půjde po tobě potom. Až se ti nabije. No. Už... Ne, ty jsi zdrhl, tak to... Štěstí. Ale, prosím tě, v klidu. A už jde po tobě. Ne, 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 ne. V klidu. Ne, jdou, oni jdou proti sobě. No, už jste jenom... Naprosto už jste jenom 4. V klidu musíš být. Hej, ty copyrighte. Vidíte ho. Jau. To je můj strom. Učte mi strom. Ou. Bum. Ou, to byl kousek. To je v pohodě. Úplně naprosto bez problémů. Ty kamu, spadni. Pokopej ho, pokop. Ou. To je úplně to zvládám. Ty parkuješ. To nevadí, ale pěkný. Jo, to bylo hodně pěkný. Já jsem totiž... Musíme dodívat, no. Ne, to byla moje chyba. Já tady měl malýho bráchu a on potřeboval něco. Bože, ale tak stále jsem se držel, já jsem se koukal na mapu, já jsem to rychle myslel. Ale už jsou jen dva. Oh. No, bokany. Já. Jo, bokany, ty jdem. Bokany. Ty jdem ne, to není bokany, to je bokaní. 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 Ne, nemá to dlouho, jenom bokaní. Jo, já chci být vitr, já chci být vitr. Ale vitru je víc, Každopádně vitr. Ne, já chci být vitr. Ne human key archer. Já chci být vitr. Já budu doufat, co jsem. Vyvolám si svoji tu. A
Nemáte TNTčka. Nebudete stát u toho vitra, ten vitr vás tam nechce. Chápete to? Nestojte u toho. Neštvu vás. Ne, já ne, já taky ne, hej kámo, jak to, když jsem o to klik druhej. Hej, tak to mě naštvalo, já chtěl být vitr. Co se tu dělá? Tuhle mapu neznám, hej, já jsem vždycky hrál jenom tu jednu. To je nová mapa, my jsme se rozdělili, sakra. To nevadí, co, k čemu je ten? Ten... Jdeš do pr... Zdrhat! K čemu je ta lahvička? To je, jakoby, že tě to, že můžeš zase oživovat, myslím. Aha, tak já už jsem si jeden vystřelil bezva. A nebo to dává strange, no. Nevím. Čemu sakra, jo, na tam ty malý obludy. To je škoda, že nejde.